Je to takové malé, bohužel bez sociálního zařízení. Jediný, co tu je takhle umyvadlo. No, za sociální zařízení je na chodbě. Tady jsou ty záchody. Tady je kolárna, tam máme kola. Tady máme matku. A my jsme tady. Tady jsme. Tady. To je ta souš. Jo. A my chceme tady po téhle červený jít. Tak a taky někde musíme najít. Hledej. My se jdeme podívat k nějakým vodopádům. Tak uvidíme, tam dojdeme. Toto je červené. Teď tam narazíme na nějaké ty vodopády. Jo, podíváme se tam, no. Jo. Tak, jako udělej, dobrý. Vydrž, prťka, vydrž. A zpátky jde normálně. Jsme zase na cestě.
být asfaltka. Nebo široká polní cesta. Ne, ještě ne. Ještě tak kousíček. To už je konec! Hezky! Škoda, ale dobrý! To teda vezmeme tady po týdle, tady to do kopce. Tady je to kopec nahoru, takový jako jsme jezdili po těch panelovkách, to je nahoru tady, jo. Tak je nahoru a tady na tuhle křižovatku a pak tady jdou na tu silnici. To je varianta 1. A varianta 2, dojedeme na tu silnici a pojedeme po té silnici až domů. Tak mě to je jedno, jak chceš ty, co je pro tebe lepší. Hele, mě to ne to, ale tebe nechci uštvat zase. No, co je pro tebe lepší? Silnici nemám rád, to je jedna věc, ale už je to v podstatě víceméně už jenom z kopce. No tak po té silnici jedem. Jedem? Tak jo. Jedem. Jo, dobrá. Jo. Tak jsi nahoru teda, jo? Není to dva, já si to bude něco větší. Tak nahoru najdu.
Marky, tady jak je ta propust, tak ta voda měla týct, kdyby bylo hodně, do té souše, do té nádrže. No. Víš, to je vykopaný tunel skrz tu horu až do té nádrže. Souš. A teď je to chráněný území pro netopíry. A já tam nic nevidím. Tam nevidíš tu vodu, jak se tam valí? Valí se tam voda, jo? Nevidím to. Jo, vidím, dole. Jo. To jsem tě znal tomu víc. Když to jde nějak moc kopce, víš, tak se chci podívat, kde jsme. Za 300 metrů pokračujte rovně. Aha. Tady doprava, ne? Za chvíli. Ne, on je to otočený. Jak je to otočený? Jo. To měla být tady někde ta vyhlídka. Podle mě. Jo. Někde by to mělo být. Jo, je tady. Martí, on je v tom lese. Jo. Na čele. Je rozhlednička. Jak ti to nechtěla rozhlednička? No, tady je to dobrý, tak když se dívám doma z okna asi ne. Tady se díváš doma z okna? No, občas jo. Občas? Jo. Když třeba hledám dítě, který se mi schovalo. Jo. Je dobrý, když by pršelo, tak se tady můžeš schovat. Jo? Asi ne, protože ty nad náma ty díry jsou moc. A to je to něco, by to zpomalilo. No. Musel by si nahoru doběhnout a dát tam třeba igelit, Jo. aby ti to neodvíjí zase vítr. Asi to není dělaný. Ne, není to na schovávání dělaný. Hodně to. A pak na té asfaltku se chtěli, tak nebude doprava. Nahoru k tomu bufetu. Sind schon sehr lang zusammen, dein Atem kalt, das Herz in Flammen. Du, ich, wir.
Kolo jako prase. No. Budou muset taky zaprat. Odbočte ostře doleva. Dorazili jste do vybraného místa. No, protože jsem ti říkal, že musím na to parkoviště, ne? Tak jeď. Pokračujte rovně. 1000 metrů. Überheblich, überlegen, übernehmen, übergeben, überraschen, überfallen. Deutschland über allen. A potom dorazili jste do vybraného místa. Proč mi to píše, že mám dorazit doprava, když chci jet doleva, to vůbec nechápu. Ta navigace už úplně dementní, ono tam možná bude ten bod zase, víš? Jo. Tak to tady je to ale jasný, že? Teď dojde. Take it or leave it on Saturday night. If what you see is what you get, give me a bite. Love the ladies that is rescue. Leave it to the balls and the fool in my heel. Hello baby, yes, me no be no judge, no third degree, oh yeah. Play the fool and you play the pawn. Wake up, baby, I'm the gone, oh yeah. I'm believing, so I told you, can't let go, you gotta hold on, what it is, what you believe in, what you got up your sleeve, oh Take the leave and roll the dice, you hot as hell, I'm cold as ice, oh tell your daddy how you do me, but the woodshed do it to me, what you see in daddy's eyes, check it forwards, no surprise, oh Na procházku v přehradě. Tyjo, ne, docela teplo. Mě celkem překvapilo teda to teplo. Čekal jsem, že bude zima. Tak to teda se omluvám, to tak asi jsou dobrý. Jsou, no. Jestli teda nezačne nějak po cestě třeba výrazně pršet. Nezačne. No tamhle sedí i lidi na terásce. No. Vidíte je? No jo, tam spou. Když tam by něco dělali pro sebe. Tady je taky vidět ta přehrada. Víš, to je vlastně stejný, jak ta protržená. Hele, tady je ten potok, Marký. To je, jak jsi tam koukal, to je opravená štola pro převod vody z Bílé Desné. To je Bílá Desná je ten potok, jak je na ní ta protržená přehrada. Aha, jo. No.
tady jak to stavějí v roce 1924 až 27. Stavba kaskády, ale to se to ještě používalo k rekreaci, no. Vápnění nádrže, jo? Takhle to vypadá. Jo, hele, vidíš tady ta stavba? Když se podíváš, tohle je ta vlastně vodárna. Jo, já vím, to jsem viděl. Já jsem se na to díval, jsem si říkal, co je to za... No, to vypadá jako hotel. Jo. No, ale není to hotel. Nějaká továrna. Jo. Ale není to továrna. Jsou ty kaskády. Tady by té vody bylo hodně. Ale teď bych řekl, že ji je málo, protože je vidět ten písek. Jo. Tady stály. To byly jako docela takový úspěšný barínky. Jo? Tady se nějak... Ne, no tak už je to. Podívej se, co tady je. Tamhle to je ta zotavovna. Hezká. Ten dřevěný barák. No to se dálka takhle to chodit na jídlo. Objevili jsme nějakou cestičku, ne po silnici. Tak to zkoušíme. Uvidíme, kam nás to zavede. Teď se jdeme podívat do bývalý vojenský zotavovny. Jak se z toho stal luxusní hotel. No. 18 stupňů tady hlásí teploměr. Ještě jednou? Jo. To není na sluníčku, že jo? No. Tak takhle. No, tady už asi nic není. Jo. Tady je nějaká cesta nahoru. Nevím, kam vede. Asi nikam. Já nevím. Koukám. Je tam taky nějaká chajda totiž. Jo. Jo, tady jsou chajdy takhle ještě rozvesetý. No. To je hezký pohled na tu hráz tady. Takže jak to je vidět. Teď tady přelezeme tuhle překážku. Ještě uvidíme, jak to klapne, protože tady je udělaná nová cyklistická trať od nikud nikam. No. Takže, ale je tady jako... no. Je tady nápis takhle. No, chata na souši, tohle. Tady ještě jako nic není. Není. Tady je to takový jako ošklivější. Ale tady potom to už začíná být hezký. Akorát, že je to jenom kousek. Tak 700 metrů. Tady se musí asi běžkař otočit a studna. Možná tím kontrolou vodu. No, takováhle hezká stezka tady je pro cyklisty. Asi ne, spíš jenom pro lyžaře, protože to nikam nevede a přelízat kolem ty svodidla asi nic moc. Fotí krásný vodopádek. A možná je i hluboká. Je dost hluboká. Je to hluboký.
teď jsme na konečný té hezké cesty. Tady je konec. Tady to má lyžař spečetěný. A tady jsme si mysleli, že bychom jeli na kole po téhle cestce. Chata na souši, tu má reklamu. A tady máme jednu opičku. Jo. Opička Judinka. No je zvláštní hrobeček s takovým ještě zvláštním nápisem. Takže tak. No a tady už jsme na louce u chaty. Tady je hřišťátko. Ježiš, tam je lidí.